Strana 35, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do nich, pustíme se do první úlohy A. Ve škole jsem dostal známky 1 3 2. Jaká byla průměrná známka? Tak já si to tady napíšu, počítám. Ačko, cože jsem to dostal jedničku. Trojku, dvojku a teďka průměrná známka. Průměr. To znamená, že všechny známky sečtu. 1 plus 3, to je 4 plus 2, rovná se 6. A abych dostal průměr, průměrnou známku, tak to musím vydělit počtem těch známek. 6 děleno třema. Rovná se dvě, tak průměrná známka je dvojka. Kdybych dostal tyto známky, tak třeba na čtvrtletí nebo na vysvědčení dostanu dvojku. Je tomu tak? Řešeníčko řešení, průměrná známka byla dvojka, výborně. Tak, ještě si společně vypočítáme B. Napíšeme, že počítáme a čteme. První kolo závodu jsem ujel za čtyři minuty a druhé kolo za 6 minut. Jaký byl průměrný čas, za který jsem ujel jedno kolo? Aha, takže závod byl asi na dvě kola. První kolo jsem ujel za 4 minuty, druhé kolo za 6 minut. Tak a teďka já mám zase ten průměr. Průměr, takže nejdřív se číst. 4 plus 6 rovná se. 10 a vydělit počtem. V našem případě ten závod byl na dvě kola děleno. Dvěma rovná se 5. Takže průměrný čas na jedno kolo 5 minut. Průměrný čas ujetí jednoho kola byl 5 minut. Výborně. Tak, aby jsme si potvrdili, že jste to pochopili, tak si vyberte buď C -čko nebo D. -čko. Na E -čko to si necháme na další video a zkuste si to. Vyberte si a vypočítejte. Takže na chvíli přerušte video a za chvíli se vrátíme k řešení. Tak, kdo si vybral C, tak se do toho pustíme. V prvním zápase jsme nastříleli 18 gólů, ve druhém 15 gólů, ve třetím 30 gólů a ve čtvrtém 25 gólů. Jaký byl průměrný počet našich gólů na jeden zápas? Tak, podíváme se do řešení, sečetli jste. Součet těchto čtyř čísel je 88, 88 dělal on 4 čtyřmi rovná se 22. Průměrný počet gólů na jeden zápas byl 22 gólů. Tak, a kdo si vybral D? -čko tak počítal jak. První hodinu jsme ujeli 85 km, druhou hodinu 60 km a třetí hodinu kvůli dopravní zácpě jen 5 km. Jakou průměrnou vzdálenost jsme ujeli za jednu hodinu? Tak se na to podíváme. Dčko, sečetli jste 150 kilometru za 3 hodiny, ale děleno třemi, takže průměrně se ujelo 50 km za hodinu. Výborně. Tak to byly takové slovní úlohy a říkal jsem, že Ečko si necháme na další video, takže to by pro tuhle chvíli stačilo v procvičování aritmetického průměru ve slovních úlohách.